Monology vagíny, americká hra Eve Ensler, jsou výpovědi žen, které Eve Ensler pozbírala. A týkají se nejenom toho slova, kterého se všichni bojí, ale jsou to příběhy žen ve vztahu k mužům, ve vztahu sami k sobě, ve vztahu k životu a vůbec k celému světu. Jsou to příběhy, které se jim staly a my vlastně humornou cestou tyto příběhy předáváme dál. Hrajeme je 10. rokem. Hrajeme v Plzni snad, ani už jsem to nespočítala kolikrát, tady velmi příznivé publikum a stále chtivé. A myslím si, že je to taková, řekli to jednou Lidové noviny, provokace, která má smysl. To určitě bude o vagíně, o takových problémech ženských, myslím si to aspoň, o vnitřních takových prostě záležitostech, jo, tak se tak jako otevřou, bude to hrozně otevřený a bude to i vtipný, tak se na to docela těším. No já myslím, že i muž má v sobě součást ženy a žena součást muže, tak jdeme na to společně, aby jsme se poučili. Monology vagíny, víme, že by to mělo být vtipný a že tam vystupuje paní Asterová. Tam dole. Nebyla jsem tam od roku 1953. Třeba já konkrétně tam hraju 80-letou ženu, která v životě neměla orgasmus, a na podruhé tam hraju dívku, která byla ve 13 letech znásilněná nejlepším přítelem svého otce. Takže když to takhle řeknu, tak to není žádná sranda, ale přesto během těch monologů se vám chce smát a brečet zároveň. Jakmile moje vagina vidí tampon, je šokovaná. Já jsem klatovačka a já prostě Plzeň mám strašně ráda, takže to blízko. A jsou úžasní. Tady musím říct, že jsou báječní, protože oni jsou vždycky strašně, se chtějí bavit, spontánní a prostě vždycky jsme tady měli úžasný publikum. Takže to je jedno taková ze štací, který já se těším. Prostá slova nepadají, jedno tam je, které vysvětlujeme. A je to od slova kuntí, neboli kundí, což bylo používáno pro indickou bohyni Káli. A v sanskrtu je kundalíní, bohyně dvou tváří, bohyně zrození a smrti, bohyně tvoření a zmaru. Vracíme se k původnímu smyslu toho slova.